Druhá květnová neděle je u nás svátkem maminek a všichni, kdo mě posloucháte, tak nějakou maminku máte a nebo jste měli, pokud už nežije ve fyzickém těle. A tak vás chci inspirovat, abyste tento den využili jako takovou pobídku nejenom vaší maminku, pokud žije, obdarovat květinou a hezkým slovem, ale abyste to ještě prohloubili tím, že si sami vezmete chvíli na to, abyste si prožili, co pro vás vaše maminka ve vašem životě znamená. A já vím, že ty vztahy s mamou nejsou vždycky jenom růžové, že řada z vás maminku milujete nade vše a jste za ní nesmírně vděční. A další řada z vás v sobě nesete třeba i velkou bolest a pocit křivdy a nějakým způsobem je pro vás tenhle vztah s mámou komplikovaný. A často je to mix obojího. Mix radosti a lásky, ale i určité bolesti nebo pocitu neporozumění, nepochopení. A tak vás chci pozvat, abyste ten svátek matek využili jako takovou inspiraci, při které můžete vztah s maminkou ještě o něco prohloubit nebo narovnat. A ať už žije, a nebo už nežije ve fyzickém těle. Chci vás pozvat, abyste si vzali chvilku k tomu a navnímali, jak ona se ve svém životě měla, co ona ve svém životě procházela a prožívala, jak ona se cítila jako malá holka, jako dospívající dívka, jako dospělá žena a pravděpodobně jako třeba i velmi mladá anebo něco starší dospělá žena, která pak na svět přivedla jedno dítě a možná více dětí a jedním z těchto dětí jste byli i vy. A zkuste si představit tu její životní situaci, jí, vašeho tátu, prostor, kde tehdy žili, co prožívali, jak se spolu měli, jak ona se měla ve svém životě s jedním nebo více dětmi. A zkuste se podívat na to, co se dělo jejíma očima. Ne svýma, ale jejíma. A možná skrz to přijdou další obrazy, vhledy, možná i nějaké hlubší porozumění vůči tomu, kým ona je a co ve svém životě dělala a dělá. A pokud vnímáte, že ve vašem srdci jsou nějaké křivdy a věci, které by byly potřeba narovnat v tom vztahu s maminkou, tak to pro tuhle chvilku ještě dejte stranou. A je to něco, co si také zaslouží prostor a s čím bývá důležité pracovat. A já se tomu věnuji i v kurzu Láska je tvůj zdroj, kde v týdnu s tématem maminka jdeme i do takového hlubšího čištění. Ale pro inspiraci ke svátku maminek tohle necháme stranou. A chci vás pozvat, abyste pak jako další krok si našli 5 minut, anebo půl hodiny, anebo hodinu, ale řekněme 5 minut, a abyste si vzali tušku a papír a začali sepisovat, opravdu sepisovat všechno, co vás napadne, za co jste svojí mamince vděční. A je důležité si to nejenom myslet, ale i psát, protože tím, jak dáme tu myšlenku, nápad, vzpomínku, věc na papír, tak se uvolní prostor pro další a další a další. A vy zapisujete ve formě brainstormingu, vůbec to nekontrolujete, všechno, co vás napadne, díky mami, že si mi kupovala zmrzlinový poháry a že si pro nás vařila a šila a díky, že si mě vzala na dovolenou do Bulharska, když jsem byla malá, a
a díky, že mi hlídáš děti, a díky, že... Zkrátka, cokoliv vás tam napadne, ať už jsou to drobnosti, detaily, anebo i opravdu nějaké velké věci. Kdybyste nemohli vůbec nic vymyslet, tak to, co vám maminka nespochybnitelně dala, je dar vašeho života. Protože bez ní byste mě tady teď neposlouchali a nežili byste život, který žijete. Pokud možno ještě dnes, anebo hned teď, pokud máte prostor, si vzali tušku a papír a věnovali aspoň pár minut tomu, že popíšete 10, 20, 30 věcí, které jsou pro vás přínosem, za co jste vděční svojí mámě. A bude moc krásné, když nezůstanete jenom u toho zápisu, ale když potom využijete i nějakou blízkou příležitost, abyste to, co jste sepsali svojí mamince, řekli a nebo jí to třeba i předali ve formě dopisu, kdy to, co jste si napsali na papír, tak třeba i přepíšete do nějaké úhlednější formy a předáte jí ten papír, anebo, jak už jsem říkala, vyhledáte i kontakt s ní a řeknete jí to osobně. A pokud už vaše maminka nežije, tak jí to řekněte na dálku a uctěte tak její vzpomínku. Moje maminka zemřela v roce 2000, to už je dlouho, v roce 2009 a byla to a je moc milovaná maminka, takže na ní taky vzpomínám. A s láskou v srdci. Tak jsem vás chtěla inspirovat a postrčit vás, aby pro vás ten den maminek nebyl jenom dalším dnem v kalendáři, ale aby se pro vás stal i dnem, kdy můžete udělat něco lásky plného a otevřít víc prostoru pro lásku mezi vámi a vaší maminkou. A řada z vás i jste maminkami a pokud budete chtít, využijte to i k tomu, abyste poděkovali sami sobě, protože být maminkou je velmi intenzivní náplň, která zkrátka absorbuje obrovskou část vašeho života, vašeho bytí, vašeho prožívání a zasloužíte si i prožít vůči sobě sama poděkování a úctu za to, jak se té role maminky zhošťujete nebo jste se zhostili. Třeba už jsou vaše děti větší, vyrostlé, už jste i babičkami a samozřejmě vidíte, že jste v životě udělali i spoustu věcí špatně, ale to je součást života. Bez toho se zkrátka žít nedá. A nepochybně jste udělali mnoho věcí dobře. Tak se na ně také podívejte a oceňte sami sebe. Mějte se moc krásně a ať je pro vás nejen tento den plný lásky, ale i celý váš život.